ukázkou toho, prostě jak kolikrát řešíme, teda volíme řešení blbé, takové slepé uličky, takže poslouchejte pozorně a z něho si neberte příklad, jo? Píseň se jmenuje stylově Černá jama. U nás v domě je jak černé jamě, hrozně nasraní jsou všetci na mě. Už to celé trvá 2 měsíce, asi nejspíš budu o měsíce. Nelez na strom, poseděte zlomí, budeš ležet dole v bezvědomí, z rozbitou hlavu a nohu v říti, budeš na fakultce marodíti. Vylezu na komín, skočím dolů, lidi budu plakat nad mrtvolu. Vzpomenu se, jaký jsem byl dobrý, zrobí křížek z dyhy nebo z hobry. Hovno budu plakat, jsou to svíně, budeš ležet zaražený v hlíně. Lidi budu chodit kolem šichty a dělat na tebe blbé ksichty. V lékárně si koupím cyankali, aby všechny baby zaplakaly. Vyzuknu tenhle tvar na 2 hlty a jsem na 100% synem smrti. Dneska těžko říci, co se stane, bo je všecko kolem pančované. Chceš být mrtvý a konečně happy a budeš živý a navíc slepý. Jdu na koleje u studenky, zbudou po mně jenom bílé trenky. Pendolino pofičí si v Praze a mě už konečně bude blázen. Hovno blaze, synku, nebuď hlupý, vlak tě jenom žduchne mezi slupy. Podvrtnutý kotník, to nic není, zaplatíš pokutu za zpoždění. Pořídím si velkou kulovnicu, přiložím ju ku levému lícu. Napočítám do 3, zavřu oči, zmačknu kohoutek a všecko skončí. Ruka se ti třepe, starý byku, prostřelíš si ucho v okamžiku. Navíc kulovnice strašná šupa, budeš chlape za hluchého hňuka. Kurva poraň bože, co mám robit, lapeny v lese jak v pasti hobit. Ty mě k sobě nechceš, to je v říti, zbývá mi jen smutné živobytí. Jaké smutné živobytí, vole, buď rád sypej, že si ještě dole, přestaň chlastat, kuřit a vyryvat, kdo se má na to tu zhora dívat. Jaké smutné živobytí, vole, buď rád sypej, že si ještě dole, přestaň chlastat, kuřit a vyryvat, kdo se má na to tu zhora dívat. Na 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 na. Děkuji moc.